No vidíte, tady je překvapení. Zbloudilý voják. Muži, kteří byli po válkách rozseti do celého světa. Do všech končin. Rakouští huláni byli nejlepší jezdci. Přiváželi dobré i špatné zprávy. Zdá se, že ten muž veze zprávu. Ale já nevím jak. Děkuji. Tak přátelé, to je překvapení. Je to zpráva od jednoho muže, který napsal tyto věty. Poselství lásky. Tam, kde zapadá slunce, tam se rodí den. A také sen. Nový den. A ten sen, který má každý z nás. Když láska vroucí protne sen, sen se stává skutečností. Přátelé, srdce je láska. Srdce, které hoří, rodí nehynoucí a věčnou lásku. Ten, kdo touží pro vroucí lásce a nehynoucí, musí najít její pramen. Ale mnozí neví, co je pramen lásky. Však ten, kdo ho najde, již v útlém věku, je šťasten po celý život. Ten, kdo ve svém životě najde pramen lásky, také vroucně miluje. Takový člověk pak může uskutečnit svůj sen. Sen, který se rodí v každém z nás. Ale ne každý dokáže z hlouby duše vroucně milovat. Přátelé, to jsou slova jednoho muže, který kdysi v dávné době roku 1918, 100 let to bude, napsal takovou listinu. Říká se jí Popravdě manifest. V té listině popsal, tedy jak má Evropa fungovat, jak státy mají být samostatné, jak lidé v těch státech mezi sebou mají spolupracovat. Ale také chtěl, aby nad všemi státy byla nějaká ochrana. Úžasná myšlenka. Když se podíváme do dnešní doby, kdo to, přátelé, je? Je to Evropská unie. Ale jak to uchopili dnešní politikové ve srovnání s tím, co on napsal, každý musí posoudit sám. Za tento list, říkají mu tedy manifest, toho muže poslali za zradu politikové Rakouska a Vilém II. Král Německa na ostrov Madeira. Byl ve vyhnanství, kde žil s celou rodinou. Také jako mladý muž na té Madeiře zemřel. Ano, přátelé. Evropa na něho zapomněla. A letos je to právě to výročí. Zrození státu. Proto i motto letošního Josef Kolu je zrození. Ale má to tam ještě pomlčku. Je to, přátelé, také věk hrdinů. A ten, kdo vlastně má to vroucí srdce, tu nehynoucí věčnou lásku, může pak položit život za ty lidi, za tu Evropu. A on to vroucí srdce měl. Kdo to byl? Přátelé, já vás napínám. Ale dočkáte se. Tento muž byl také papežem Janem Pavlem, samozřejmě blahoslaven. A přátelé, opravdě, v roce 2004 ho prohlásili, tedy blahoslaveného, je to skoro jako za svatého. Madejřané tělo z ostrova Madeira nikdy neviděli.
i když ho Rakousko chtělo. Ale výmuli jeho srdce, bohořící, a zavezli ho na klášter ve Švýcarsku, kde také tento muž se svojí rodinou pár let žil. Toho muže vlastně zná půl Evropy, protože vládl pouze 2 roky. 1916 až 1918. Podporoval také řemeslníky, úžasné lidi. Byli to nakonec ti, kteří přicházeli po Vandru a zde zakládali rodiny a samozřejmě továrny. A ti řemeslníci dnes? No přátelé, tu jsou! Zatleskejte jim! 19 řemesl. Mezi nimi prostý lid. Zpracování oceli, dřeva, sklad.